S policií v akci dnes pomůžeme ztracené holčičce. Holčička není z Prahy a je evidentně ztracená. Spícháte? To je po vás vyhlášeno pátrání, jo? Pojď to natočte. Zkontrolujeme zvláštního řidiče. Vy řidičský průkaz pokazuje. Je trošičku jak v rávoráte, pane řidiči. Jste si jistý, že opravdu jste před jízdou nepožil žádný alkoholický nápoj? Prověříme oznámení o drogách. Tady byl nějaký frajer a nabízel mi drogy. Že bych chtěl odlákat pozornost od toho, že sám tady něco prodává. No, bylo to takový divný. A zadržíme agresivního muže. Ten pán asi mlátí svou manželku. To jsem je, otvor mi. Dobrý večer. Delta 100, Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Ve slibu, který policista skládá v den nástupu do služby, se mimo jiné zavazuje, že bude nestranný, bude dodržovat právní a služební předpisy, plnit rozkazy svých nadřízených a nikdy nezneužije svého služebního postavení. Slib ukončuje prohlášením, že při ochraně zájmů České republiky nebude váhat nasadit i vlastní život. A stejný slib složili při nástupu do služby i nadpraporčík Jakub Ulrich a podpraporčík Jiří Macoun. Tak co, jedem k vodě se někam vykoupat. Máš plavky? Nemám. Máš koupa v trenkách? Nebo na Adama? Tak ne, tak se nebudu koupat. Tady je pěkně. Je zájemný jako spolupracovní. To je na nás někdo mává. Ježiš. Něco. Abych musel něco dělat, no. Nemám si čepici. Dobrý, já se omlouvám, že vás takhle zastavuju, ale já jsem tady našla holčičku a holčička není z Prahy a je evidentně ztracená. Já tady byla s tatínkem a už tady hodinu jsme tady běhali všude možně a hledali jsme auto, který ona nepozná a nemůže ho najít. Jasný. A prostě já bohužel jí víc jako nemůžu pomoct. Telefon nemá, telefonní číslo neví, abych bývala někam zavolala. A mluvíš aspoň? Jo, takže víš, jak se jmenuješ. A kde bydlíš, taky víš? Fajn, tak já si vezmu zatím desky jenom. Líku jste nevolala teda? Ne, nevolala, já teďka bychom to tady všechno obešli, říkali jsme, ona říkala, že taky nechci šel někam něco zařídit, ale nenašli jsme ani nic, ani žádný bod, kde bychom to, kde ona by si pamatovala, kde byli. Takže to, a já teda bohužel jsem se hrozně zdržela tady s ní hodinu, tak budu muset asi běžet. Budete muset běžet, a myslíte si, že byste měla doklad ještě na vteřinku? My vás moc nezdržíme. Určitě, když nám řeknete jméno příjmení. Nebo možná nám to řeknete jméno to příjmení, datum narození, to nemusíte hledat ten doklad. To mám, já už mám v ruce. Tak jo. Super. Co se týče oprávnění ztotožnit oznámitelku, tak policie takové oprávnění má. Je to důležité pro další úkony v řízení. A táta nevíš, kde je teda? Ne. Nevíš. Ale a kde se zastavil ten táta? Táta šel... Přijel autem? Přijel autem. Vy jste vystoupili spolu. A kde to bylo, nevíš? Tam někde vzadu. A víš třeba, já nevím, nějaký markant třeba, že já nevím, byla tam socha, nebo voda, nebo něco takového, podle čeho bys to zase znova poznala? Je to daleko, nebo to není daleko? To je někde asi tam na konci. Jo, na konci tady toho parku. Tak my tam zajdeme s tebou se podívat, jestli tam táta není. Občanku jsme vrátili. No, už jsem vrátil. Vlastně to najdete, ona říkala, že to je někde, že někde podle tamhle, říkala, zkusíme, že tam někde projít, byl, to, co nám poví a no, uvidíme, zkuste, co s tím. Už tak odlezeme domů. Dobře. Dobrá, tak já děkujeme, že jste zavolala nebo nevolala. Drž se, tátu najdete, neboj se, určitě to bude dobrý. Holčička na místě nám k věci uvedla to, že se přijela s otcem, ten si zašel do krámu, řekl, kde má počkat, ale když se nic nedělo hroznou dobu, tak holčička začala mít trochu strach, začala otce hledat a potom se jí vlastně už ujala paní. Tak jo, tak tam zajdeme a uvidíme. Pojď, tak nás veď se zabijákem tady. Jak došlo k tomu, že se dívka otci ztratila? Otec by přece na svou dceru nezapomněl. Nebo se mu něco stalo? Policie snad brzy bude vědět víc. Nic se neděje, když tady táta nebude, tak tě odvezeme domů. Tak co, tady to poznáváš? Tady jste se někde rozloučili. Tady jsi seděla, jo? A kam jste přijeli tím autem? My jsme přijeli, táta zaparkoval tady. No. A pak jsme vyšli sem a řekl, ať tady počkám, nebo zajdu tam. No, tam jak tě ta paní našla. Jo. A pak už... A neřekl ti, jak dlouho bude pryč, neřekl. Ne. Jenom, že si něco musí zařídit. Jo.
rodiče by neměli děti nechávat samotný bez dozoru, takhle někde venku. Když už někam jdou a mají domluvenou nějakou zkusku, měli by u sebe mít aspoň telefon, aby je mohli nějakým způsobem zkontaktovat. Může i hrozit to, že tohle dítě může být ucizený, protože se nemůže bránit ještě na místě. Tak co? Nikdo nepostrádá holčičku s pejskem. Proč tě táta asi nehledá zatím? Možná, že se v té práci zapomněl natolik, že zapomněl na tebe. Holčička byla komunikativní, bylo na ní vidět, že je vystrašená, ale s hlídkou spolupracovala. V opačném případě bychom si na místo museli zavolat například hlídku, kde je kolegyně, jestli by to pomohlo a po případě nějakou péči přes operačního důstojníka. A jestli se táta nenajde, tak tě fakt budeme muset odvízt. Tě odvezeme domů a mamka bude doma nebo někde? Asi máma. Maminka bude doma. Tak jdem k autu zatím, ale. Tak asi pojeme k autu a tady toho asi moc nevymyslíme. Delta 106, Delta 106, já Delta 100. Delta 106, poslouchám. Přijetě, takže holčička Alice Černá pátrání neprochází a bez záznamu, ani po ní není vyhlášeno pátrání. Ale co tady vidím, nemám kontakt na matku ani na otce, ale otec je v pátrání za ublížení těžké na zdraví, jo? Je to pan Martin Černý. Prosím tě, ublížení na zdraví, nebo co jsem, ještě jednou mi to řekni. No přesně tak, je pátrání za ublížení na zdraví, jo. Jo, jasně, já ti rozumím, díky. Co jsi se rozvěděl? Myslím, že táta by měl být pátrání za ublížení na zdraví. Když jsme se lustrací dozvěděli, že po tatínkovi vyhlášené pátrání, rozhodli jsme se být obezřetnější, s holčičkou jsme se rozhodli vrátit zpátky k vozidlu a zajet k rodičům. Ale dáme nějaký pán, který vypadá jako ten tvůj táta, člověče. Je to táta? Otevřeš auto, prosím tě, no, na tom domku. Alebo vem si tu vysílačku a to. Tak co, je to táta? To je Alice, dobrý den. Dobrý den. Co se stalo, co je? Tady nám paní oznamovatelka říkala, že holčička tady chodí. Nic se nestalo. Holčička tady chodí 3 hodiny, hledá vás. 3 hodiny, já jsem byl chvíli jako na... Jo, tady na ty časový ose, to pro vás asi není důležitý jako... Co je, nebude. Jo, když jste měli domluvenou nějakou zkusku, tak vás hledala, nebo jo, vás najít. Jo, jsem měl práci, no tak jako nic se nestalo, ne. Skontaktovala se tady s nějakou paní a ta na nás mávla. Nic se nestalo, co se týče malý. Takže... Je to dobrý, no, tak my jsme rádi, no. Prdolko. Tak já jsem byl trošku díl, protože... Každopádně, dcera je vaše teda. Dcera je moje. Super, zeptám se, dokud moje, máte u sebe. Dokudy mám u sebe. Já jenom, abych si ověřil určitě. Ohledně co se stalo dcery, prudouku, ať víme, komu ji dáváme. V pohodě, nic se neděje. Máte u sebe nějaký doklady teda tutožnosti? Určitě. Super, ideální. Když se na místě, kde probíhá služební zákrok, vyskytuje nějaké dítě, nebo vlastně takovéhle dítě najdeme, které je pohřešované nebo hledané, nejdřív se snažíme skontaktovat s rodinou, až v krajních možností vlastně předáváme věc ospodu. Já opravdu trošku jo, jako pospícháme si... Spícháte? Kolega to ilustruje a... No, dobrý, pane Černý. Ano. Je po vás vyhlášeno pátrání, jo? No, to je, nevím. Takže jasný, já to chápu, že to nemusíte vědět, ale teďka budete s náma muset jet na oddělení. To se to nevím, jo, budete s náma muset jít teďka na oddělení, tam se teda ukáže, já, proč. Já jako chcej se zbalou, jako prostě jasný, pospíkám. Jasný, my to vyřešíme, jo, na místo zavoláme, buď to máte nějakýho příbuzného, který bychom teďka na místo mohli zavolat, kdyby si mohli zvednout někoho z Prahy. Měl jako někam jezdit, já vám to říkám teďka, že je po vás, jo, vyhlášeno pátrání. My taky teďka nevíme přesně proč. Muži jsme se dotázali, zdali ví, že po něm je vyhlášeno pátrání, ten nám řekl, že neví, že to je asi omyl. Z taktických důvodů jsme mu neříkali, proč je na něj vyhlášeno pátrání. Celou věc jsme na místě bagatelizovali, aby nenabyl podezření a nesnažil se například z místa utéct. Prostě nebude důkaz, co někde postará. Jo, však jo, s tím souhlasím. To vám neberu, jste táta. No, tak dobrý. Jasný, že vás nebudeme nikam brát, aniž by tady malá zůstala, no. A by si mávla na další rýtku a takhle by se tady hledala furt dokola. No, to jako, jo, prostě já jsem jako byl trošku díla, za to nemůžu, že se tohle stalo, ale... Tohle jako vám nezazdívám, to se jí chápu, stalo. A jako jestli někdo hledá, nehledá, takhle, nevím. Abyste věděl, co se týče tady toho s tou malou. No. To, z toho vám vůbec nic jakoby nehrozí. No. A já z toho nic nedělám. Ne, nehrozí taky ani ne. Tady z té věci, co mi říkáte, protože to je nesmysl nějaký. Ideální případ. No. Proto chci, abyste jel s náma, tam to vyřešíme a
Jo, teďka jenom... A kdo se o ní postará? OSPOD, OSPOD, jo, jsou to orgán sociálního zabezpečení o dítě, takže ty přijedou, holčičku si přeberou, bude o ní dobře postaráno. Teď nevíš, se to vysvětlí, jo? Jo, pak se... S váma si to jenom vysvětlíme a pak si ji vyzvednete. Úplně v pohodě, a buď to si ji přeberete tam hned, jak budete puštěni z oddělení, nebo si tam pro ní někdo přijede, jo? Nic se neděje, to je v pohodě. To natočte. Já vám teďka budu muset přiložit ještě služební pouta, jo? Je to nutný, nějakým bezpečným... Je to na eskortu, není to kvůli tomu, že bys vás chtěl nějak... Jo, nebudeme vůbec tady před holčičkou. Jo, v pohodě, já vám ještě otevřu dveře, aby to holka neviděla. Otevřeš dveře, prosím tě. Jasný. Jo, hele, holčice, tam prosím tě řekni, co s ní teďka bude, aby neměla strach, jo? Jo, hele, teďka přijedou paní, pán, těžko říct, ty si tě vezmou, odvezou tě pravděpodobně někam na oddělení a až se to s tátou vyřeší, tak si tě zase vezme táta nebo maminka, jo? Vzhledem k tomu, že jsme se muže rozhodli eskortovat na místní oddělení, tak pro nás bylo prvotní postarat se o dceru. My jsme se rozhodli buď skontaktovat někoho z rodiny, otec nám však řekl, že nikoho, kdo by si mohl dceru převzít, nemá, a proto jsme si na místo zavolali dosahový OSPOD. Prosím tě, paní z OSPODu, tam už asi přijela, hele. Už jo, hele, super. Mála. Tak jo, tak pojď s tím, že táta pojede s náma a o všem budeš vědět, neboj se. Muž projevil o dceru rozhodně méně zájmu, než by jako otec měl. Když ale vyšlo najevo, že je k tomu všemu ještě v pátrání za napadení, možná se není čemu divit. Hlavní ale je, že se dceři nic nestalo a policie jí předala do odpovědných rukou odboru sociální péče o dítě. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.